Tak už to tak je, máme odehraných 19 zápasů, motáme se pořád na špici, hrajeme o čelo tabulky, tak to prostě je, nemůžeme se tomu vyhnout, nemůžeme a nebudeme alibisti, já myslím, že spoustu týmů nás favorizuje a na druhou stranu to tak je, že teď to jde, vyhrali jsme 4 utkání, jsme na špici nebo druhý, to už není tak podstatný v této době, ale může stát cokoliv, potom přijde nějaká série zápasů, kdy to nevyjde a můžeme zpátky spadnout tam, kde vůbec nechceme být, takže ano, hrajeme o čelo, chceme se tam motat a uděláme pro to maximum, aby jsme tam byli co nejdýl, no a potom po 30. kole uvidíme, jak to bude. Přesně, je to realita, v tuto chvíli hrajeme o čelo a možná dovolím si říct, že už i o postup. A nějakým způsobem samozřejmě jako realizační tým sledujeme tabulku, máme o tom nějaké informace, ale nesnažíme se to nějak na kluky nějakým způsobem předhazovat jim to i v kabině, tak prostě oni jdou za tím, že mají zápas vyhrát, my už samozřejmě potom v kabině nebo u nás v kanceláři můžeme nějakým způsobem počítat, ale po klukách to nějakým způsobem nechceme. Jo, takže teď se opravdu bavíme jenom o tom, že musíme každý zápas zvládnout, protože samozřejmě ty týmy, které měly náskok po té podzimní části, tak měli něco navrch a my je teďka musíme dohánět. Takže my neřešíme, jestli ti nebo nějací jiní, prostě jdeme zápas za zápasem a snažíme se vyhrát každý máč. No, vynikající vstupem do sezony, jsme se dostali, kde jsme se dostali. Jsme jemní favorité a už se rozhodne příští zápas v Ústí. Myslím, že zvítězíme a potvrdíme dobrou formu na jaro. Nechci být nenasytný, ale tak, jak už jsem řekl, myslím si, že znovu jsme vyhrali zaslouženě. Za první poločas určitě, protože jsme dali gól, měli jsme tam další šance, dali jsme břevno, dali jsme tyčku, hráč jel sám na bránu, neproměnil to a prostě se nám podařilo dát jeden gól. Soupeř měl taky 100% šanci, kdy nás výborně vychytal Směták a takhle se odcházel do šaten. To byl první poločas, druhý poločas si myslím, že se nám podařilo hned z kraje dát 2 góly a to rozhodlo celém zápasu a potom už ty hráči v podvědomě si mysleli, že už se stát nic nemůže, tak ta naše hra už potom vypadla taková, že to nějak tak dohráváme a my jsme to asi dohrávali, ale nemám to klukům za zlé, protože znám to i z té vyšší úrovně, kdy ta psychika toho hráče potom už trošku poleví a samozřejmě jako tady bych chtěl, aby bušili 90 do soupeře, ale nechodí to tak ani na té nejvyšší úrovni a nechodí to ani tady, takže nemám jim to za zlé, řekneme si to potom šatně, ale jdeme dál, kluci to zvládli, já jim za to děkuji a jdeme s pokorou dál. Když mám říct můj pohled z lavičky jako asistenta trenéra, tak musím říct úplně na rovinu, že kvalita byla dneska na naší straně. Jak co se týče pohybu lepšího, tak určitě i té dovednosti na baloně, té individuální dovednosti. Soupeř, řeknu to úplně na rovinu, hrál velmi jednoduchý fotbal, kde ale my jsme to byli schopni sbírat, obrana dneska výborná, jak John, který nastoupil vlastně do prvního divizního zápasu, tak výborně to odskákal a potom samozřejmě Hotek a Zubko už tu situaci zase měli nějakým způsobem jednodušší. Já si myslím, že stav nebo výsledek 3-0 je i výsledek, který prostě měl být, ale tak, jak ty už zmínil, někteří lidé, jsme slyšeli názory, že potom jsme už za stavu 3-0 polevili a už to nebylo to, co to mělo být, tak já si myslím, že to ani nejde opravdu. Možná je to i trošičku taková česká povaha, že prostě my nejsme schopni dohrát zápas 90 minut na úrovni, kterou bychom asi chtěli, ale tak to je, prostě ta hlava poleví, 3-0 vedeš, chceš si dovolit něco navíc. No zase jsme potvrdili střeleckou produktivitu. Je to každý zápas skoro průměr 3 na zápas. No v obraně hrajeme teď poprvé s Johnem. Sedlo to 3-0, co k tomu dodat? Vynikající výkon, jdeme dál. Nemyslím si, že to bude úplně klíčové utkání, protože nás čeká ještě potom spoustu dalších zápasů. Ale bude to jedno z důležitých, kdy hrajete přímo s konkurentem, kdy jste blízko sebe a bude to samozřejmě důležité utkání, ale já neznám už důležité, že by bylo některé méně důležité. Důležité je každý týden, jestli v sobotu nebo v neděli, takže jedeme ke kvalitnímu týmu, který má taky výborné výsledky, jedeme tam znovu s pokorou, ale takovou, že víme, že i my máme svoji vlastní kvalitu. Takže pojedeme tam, připravíme se na soupeře tak, jako se připravujeme každý den na každého jiného a uděláme pro to maximum, aby jsme tam uspěli a zůstali tam nahoře, kde jsme. Přesně. Tak jak já jsem řekl vlastně, že nějakým způsobem
se snažíme nepřenašet nějaké tabulkové počty a tak dále do kabiny, tak i teď prostě připravíme se na Ústí tak, jak na každého jiného. Nemyslím si, že by to měl být tým, na který bychom se měli úplně individuálně připravovat. A já si myslím, že ta tréninková morálka je u nás vynikající a jestli to tak půjde dál, tak si myslím, že nebude žádný problém. Teď to nemyslím výsledkové z připraveností toho týmu na nějaký daný zápas. Počítat nepočítat, ale hrajeme o 6 bodů, že? Ústí je první, vyhraje, odskočí nám. Ale když se nám podaří nám vyhrát, parada. Your love, your love was handmade for somebody like me. Coming now.